Pokud jste si někdy půjčili peníze od firmy Fast Finance, veškeré závazky dávno splatili a myslíte si, že tím pro vás vše skončilo, pak zbystřete. Stovkám takových klientů přišel po několika letech příkaz k zaplacení 30 tisíc od kyperské společnosti Gorasan, která Fast Finance vlastní. Zoufalí lidé neví, za co a proč mají znovu platit. Jejich podpisy na směnkách prý nejsou pravé. Jsem půjčku uhradila v roce 2004 a myslela jsem si, že je všechno v podstatě vyřízeno a už dál nebudu nic řešit. Ve stejné iluzi žili celá léta stovky klientů Fast Finance. Pak ale přišla ledová sprcha. Všichni mají platit znovu, ať už se splácením spozdili nebo ne. Vždycky včas, vždycky jsme byli na hodinu a na den domluvený a tam jsme se sešli, já jsem mu to zaplatila. Říkám, kdybych neměla dvě vnoučátka a ještě mladšího syna, tak já bych byla schopná si něco prostě udělat, jo? Kontaktovat společnost se nám nepodařilo. Fast Finance nemá internetové stránky, tudíž ani oficiální telefonní kontakt. Od 12. ledna letošního roku má firma sídlit na této pražské adrese. Její zástupce tady ale jen těžko zastihnete. U nás mají jenom klasicky sídlo, jakoby na administrativní. Já jsem byl jednatelem jenom asi 3 měsíce a potom to převzal jiný jednatel. Bývalý jednatel Jelínek nám tedy dal číslo na údajného nevlastního syna, pana Hýrmana. Hej! Mluvím prosím vás s panem Hýrmanem? Ne. Postup, kdy nějaká firma po 7 letech začne rozesílat směnky s úmyslem vymáhat nějakou údajně ještě dluženou částku, se jeví velmi podivným, podezřelým a nelze ani vyloučit, že je veden vysloveně podvodnými úmysly. Doporučuji buď obrátit se na policii České republiky s tím, že je zde podezření o spáchání trestného činu podvodu a také udělat grafologický rozbor písma. Námi oslovení klienti totiž svorně tvrdí, že podpis na směnce ani není jejich. Já jsem teda tu směnku napadla, protože na té směnce není můj podpis a tu směnku jsem nepodepsala. Paní Monice totiž s podáním námitky pomohl zkušený advokát. Na podání mají klienti pouhé 3 pracovní dny a pokud jí soudu doručí včas a ve správném znění neuspějí. Bývalí jednatelé společnosti přitom prý nejsou žádní svatoušci. Jednalo se zejména o hospodářskou trestnou činnost, ale v některých případech se objevila i trestná činnost násilná. V minulých letech jsme zaznamenali falešné směnky a falešné podpisy. Lenka Pastorčáková a krajské štáby Televize Nova.